Dobrý den, jmenuji se Jakub Bavřík a vítám vás ve své truhlářské dílně, ve které se zabývám výrobou z masivu i lamina, zejména pak kuchyní, vestavěný skříní, kancelářského i školního nábytku, dále pak výrobou pergol, zahradních domků, obkladů schodišť a jiného. Má výhoda je v tom, že veškeré zakázky od zaměření po montáž provádím sám a proto se mohu dostat na super cenu. S mou prací se můžete seznámit na mých internetových stránkách a budu rád, když mě budete kontaktovat.